sobotu 20. října od 17:30 pokračuje druhá hokejová liga, ve kterém náš celek HC Draci Bylina hostí tým HC Klatovy. V posledním domácím utkání se bylinským Drakům nedařilo, podlehli jsme Děčínu 2-3. Tak určitě to byl smolný zápas. Bohužel se nehraje na šance, ale na góly. No. Ty my jsme nedali, v první, druhé třetině jsme měli 5-6-7 gólovek. Bohužel, no. Dopadlo to tak, jak to dopadlo. Chytli jsme začátek, ale nedávali jsme pak branky. No. To chybělo v tom zápase. No. Tolik tedy hodnocení posledního domácího utkání, ve kterém bylinští Draci podlehli Děčínu v severočeském derby 2-3. Nyní už se pojďme ale podívat na sobotní domácí utkání, ve kterém nás čeká celek z Klatov. Hráčská kabina vám vzkazuje. Bych je pozval, aby přišli fandit, podpořit jako tým. Bylo jich dost tady a mohli by chodit větším ofu. Hlavně ať chodí co nejvíc a pořádně nás pozbuzujou. No. Je to vždycky lepší, když máme tu podporu těch diváků. No. No, tak já si myslím, že se dá hrát s každým týmem a v těch Řesutech jsme taky hráli dobře. Doma s Děčínem si myslím, že jsme hráli taky dobře a když proměníme ty koncovky, tak se určitě začne dařit. No. Co by si zkázal fanouškům před tím domácím sobotním utkáním? No tak ať přijdou podpořit. No a ukážeme se v plný síle. No tak určitě ať přijdou, bude to zajímavý zápas. Klatovy vedou zatím tabulku. Bude to efektivní zápas, ať přijdou. Tolik tedy vzkazy hráčů HC Draci Bylina před sobotním utkáním. Nezapomeňte, že začíná v 17:30.